vlogísek. Já vypadám, jak kdybych 3 dny nespala. Hej, ty kruhy pod očima. To je extrém, lidi. Pěkný, ne? Ahoj, Elčo. Ahoj. Čau. No, dneska jsem prostě šla do školy jen takhle v teplákách, protože jakože byli jsme tam jen na 4 hodiny a první hodina nám odpadla, takže prostě jsem neměla úplně jako důvod, jo. A mimochodem vánoční ponožky. To je mega hezký. A pak tady už mám druhý tašnice zase od Leo. Já jsem si ve škole na jarmarku koupila tyhle ty 2 crumble cookies prostě. Ty vole, za 15 korun jedna. Tak Elčo, udělám tady taste test. To je mega dobrý. Takže tady už mám vytiskl Year kompas, který buď někomu dám, anebo si ho nechám. A tady už mám takhle 2 dárečky, který dám zítra holkám. The fat girl, wake up. Ty? Co to je tohle? Co to je? To je pěkný. Spinkám. Zítra jdu na 9. bowling a pak jedeme pryč, takže budu stávat v 9. Ty vole, to tak hezky voní prostě. To tak hezky voní, kdybyste to cítili, tak byste se asi posrali, fakt mega hezky to voní. Dobré. Chci sponzorovat, ne, chci, aby mě Vilgain sponzoroval, protože do prdele, do krabičky, lžičku chia, aby to prostě, no. Si tam dala i holandský kakao a jakože doufám, že to bude dobrý, ale teďka musím ukladit ten čurbes, co jsem tady udělala, jo. Zlehka fitček, mega se mi to líbí a ještě na sebe budu mít svetr. Jsem jakoby ready a hej, už to nevypadá debilně. A 5 minut mi to jede. Někdy přinesu Holky, tak co? Není špatný, já jsem čekala horší. Kolik tomu dáváte z 10? 6,8. Dal si to? Ovesná kaše. To je pěkný. Strategie, hodí to rovně. Wow. Nevadí, nevadí. Dobrý. Aďa hodila strike a rozbilo se jí to. Tak jo. Já budu nová... A kamerku si nekoupíš? Já mám doma kamerku, ale vodní. Ano. Takže lidi, už jsme po bowlingu, jo. A teďka jdeme kam? Teďka jdeme domů, jo. Podívejte lidi. Nakonec jsme teda šli ještě takhle do kavárny. Co jsi zdala kapučino? Ano. Wow. Podívejte na to lidi. Je fakt hezký. Wow. Ty jsou Bylo to tam fakt pěkný. Jsem si nic nedala. Třeba šetřit. Takže teďka jedeme do Německa. Takhle. Chleby. Jsme na cestě. Look like Christmas.
Merry Crisis! Už jsme dojeli do Mnichova a teď si jdeme koupit večeři. Okay. Oh my god. Cezar, aha, já mám nějaký falafel a cizrna a takhle vzala, je to zelený wrap nějaký. Já už jsem si udělala prostě moji rutinku. Co bude dít? Já se podívám. Nebo aspoň chci se podívat do Lululemon. Guten Morgen, Leute. Ich bin um 7:30 aufgestanden, aber meine Schwester, es ist 8:30 Uhr und aber meine Schwester noch liegt im Bett. Jsi vyspala? Takhle jsme tady spali prostě. A podívejte na ten polštář, jo, prostě. Jako já nevím, jako tady jsem prostě spala a jako vždycky jsem se snažila si ten polštář nějak dát, ale on je prostě divnej. Jako sorry, ale na tomhle jsem nemohla spát, protože ty vole je takhle úzký, že? Ale ta postel je tvrdá, jak to byl prostě. Dáme si sráz za asi 20 minut. Já se taká nabíjím a počkejte, že to nevím, ale jo, takže takhle, já už jsem se umyla a už jsem si dala i kardio, abych trošku šla den produktivně, nebo já nevím. Já nevím, proč to tak šplichalo. Takže ty jsi prostě vytopil tady. Cože? Ty jsi to tady vytopil. Já jsem to asi vytopil. Mám plná vody v kůpaně na zemi, nebo na podlaze. Druhé kolo. Moderní, jak z Dánska. Přesně. Jsou tady i Poláci, samozřejmě. A my teďka jedeme kam? My jedeme Marienhofen. Do centra, ale... Jako něco. Hat er keine Legende? Lululemon. Ten maličký, pojď si. Skuba, to je moc pěkná. Mikča. Ten topík, fakt pěkný. Tohle jsem si taky zkoušela. Co je? 68 $. Proč to, ty to fotíš? Jo, já to natáčím. Myslím? Já to natáčím. Myslím tě, no. Pokud ti to vydrží pár měsíců, tak je to dobrý. Tyhle jsou ale že. Tady mají i tolik barev. A tadle ale. Bombonkama. Jaký? Malízátkama. Jo, vidím. Za tím balónem. To nemáš. Takže tady Bratwurst, Munich style. Ty si nevěděl, že si nedá. Spousta dobrá. A proč jsi říkal, že si dá? Dobrý. To je pěkný tady toto. To je moc hezký. Ještě jsme se potřebovali zastavit v BMW Welt. Ten nejdražší Rolls Royce na světě. Je no, Spektru, no. A kolik stojí tati? 20 milionů. Tak jdeme dál? Takže tady vystaví Rolls Royce, protože... Je to pohodlný, že? Je to fakt hodně pohodlný.
Tak musíš to mít, když na tom takhle sedíš, že? Tak Ale já jsem vála, jako takhle jako o tom. po dálnici, že? Jsme přijeli v 9, teď je asi, no teď je 10 a já jsem si už udělala ovesnou kaši. Koukej, chci. Ty to chceš? Jo. Mhm. Že už běžím za Aničkou. Bolka na ostrově. A já to prostě, já jsem vyvolala, já jsem to nenatyžná, protože ona to má odtočit a třeba se říkám, tam se to. Já jsem ještě ani nevyšla. Rychlý fiček, Lidi. Chci i ten kokosový. Já si to mega chci koupit. Myslím, že tady Vanessa utratí Něčím vám řekl. zbylý peníze. Ne, asi. To podle mě nechci. Kámo, tady mají ty proteiny, ty vole. Podívej. Cinnamon roll. Kámo, to musí být prýste... To irská káva. Mají ty jahodový prostě, všechno. Měla jsi? Od kamarádky jsem měla. Šokolády. Mě by zajímalo, jaký mají třeba jakoby ty cleanery, protože jako já jsem jedna věc na nekupování. Kamo, a koukni se tebe. To je prostě... Asi. Mě uklidňuje, jak je to taková hezká barva. Hazelnut. Hledáme oblečení na Štědrý den. A jak moc zatím zoufalý to je. Hele, tam ty šaty jsou docela hezký. Tím, co jsme všechno viděli, bylo odporný. Jsem se chtěla Vanessa. A nevím, kde je. Já pak nevím, kde je. To už je můj. Vybrala. Nakonec tady tohle. Po několika minutách, kdy jsem takhle táhala jako vždycky. Hej, ono to je na opět. Ne, není. Jdeme do kolektoru. Počkej, já se podívám, kde nám to jede. Zpoždění, samozřejmě. 8. No vždycky. Tak. Tam je Česká televize z nějakého neznámého důvodu. A... už nevím, co si dáš? Nějakou kávičku do. Já už nemám nechty. Já nemám palec. Ukaž? Já nemám palec ani malíček. To je jedno, a ty máš tipy. Takže teďka jsme v Café Bistro Collector. Chci si dát domácí limonádu a je to mega dobrý. A tam jsem si dala čaj latte. Nakonec jsem si dala cappuccino. To je cappuccino. Jak si dala věc? Another slide. Jo, máš prostě 3 slice. Ona je prostě nejlepší, jako. Jedno jsou prostě nejlepší. To je bobinka. Prostě... Já jsem dostala takhle. A je to průhledný. Dostali jsme takový vánoční balíčky. Je to pěkný. Já ho musím vlastně nikdy dostat, když jsem byla malá. Teďka jsem prváku najednou to dostanu, milé vaši Moje tramvaj. Takže tohle jsem si koupila. Mega pěkný, co na to říkáš, Alčo? To je to mega cool. No, prostě to off-shoulder. Koukejte. To jsem dostala od Aničky, ona je prostě insane. Insane. A je to mega dobrý, strašně hezky to voní. A ještě nevím, jestli jsem to ukazovala, ale jsem dostala od Berči. To je mega dost. To je perníček. A svíčka tam je a náramek. A jo, to je všechno. No. Jdu si ještě číst před spaním
Mám tady strašný bordel, jo, ale i to je prostě realita. Tady mám prostě jako věci tady, ale i to je prostě realita a teďka ještě pár dnů to takhle budu muset vydržet, prostě úplně, už mi to vadí, už bych to uklidila nejradši, ale zítra půjdu ještě balit dárky a půjdu na harfu, takže... A teďka už si jdu číst knížečku. A bye bye zítra ráno. Teďka jsem vstala a dneska mám mega nabitý program. Nebo asi ne mega nabitý, ale chci jet na Černák i na harfu a pak musím skočit do Lidlu pro nějaký dobrý koláč zítra na snídani, protože zítra je Štědrý den. Bude to náročný dneska. Aditiva, příchuť mango. Proč mám vždycky zčervená nos? Teďka jedu na Černák už. Je přesně 11:30. A jo, kloubětin mi fakt nechybě. Teďka jsem vyšla z harfy a koupila jsem si proteinovou tyčinku. A na Černáku jsem netočila nějak, prostě jsem to taky docela dost koupila. No docela dost, jako fakt 9. No a teďka jdu do Lidlu, protože musím koupit oříšky v čokoládě a nějakou tu snídaní, jak jsem to říkala, na zítra. A možná i nějakou bagetu na předkrm, protože na předkrm budeme mít bageta, taková ta jakože francouzská, ne taková ta obyčejná lidlovská, taková nějaká lepší bageta a nějaká bageta s nějakou bylinkovou pomazánkou, ale jakože nějakou z Německa, co jsme si dovezli a uzeným lososem. Můžu poprosit, mám tady maso. Jde se na to. Jsem si dokonce udělala make-up, protože... Přepni to. Proč bych to měla přepínat? To povídáš. Mami. Takže, ano, uhodnete správně, já mám svůj salátek bez cibule. A tady už bude salátek pro zbytek panstva, ale s cibulí. Zítra je Štědrý den! But the very next day you give it away. This year last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. Tak tady máme ready na zítřejší den. V tomhle velikým je bramborový salát pro celou rodinu, kromě mě, protože já mám tady bramborový salátek bez cibulky. Volá mě máma. Jdu si číst a pak jdu spinkat a zítra ješ. Tak strašně rychle uteče ten rok, ty vole. Bude další rok. To je insane, do píči. Žádný ale,
ránko. Štědrý den. Už máš snídaní? Takhle. Na balkoně. A jede se. Tam je stůl na polívku nebo za mnou? Jsme si nachystali takhle. Tady už jsou drobky. Tati, ty jsi tady mega nadrobil. Kde? No na ten... Já si mluvím ruce. To dává větší smysl, ne? Ale jako dneska možná využijeme tvoji taštičku, dáme tam peníze. Dneska je štědrý den, myslím si, že dneska je krásný den pro všechny, který bude určitě opět máme svými dárky za své zásluhy za celý rok. Takže uvidíme. Tak, konec hlášení. Že jo? Ano. Jsem i já. No vlastně jo. No jo, aha, pravda, já jsem na to taky vzpomněla. Si ho nezaloží YouTube kanál a můžeš tady natáčet, protože ne. Cože? Nemáš, jo. Tato neopal si, prosím. Neopal se nebo co? Promiň? No, jo, ne, nebojte se. Nebojte se. Rozhodla, že natočím before and after make-up. A už jsem si jedno oko namalovala, jo. 3, 2, 1. Fit check. Wow, Betty. Tam, co jsem si dala pod to úplně zmizely ty podvoči, že? Fakt? Že? To úplně zmizelo. Jak vlastně máš hezky udělaný, ukáž? No pěkný. Stůl už nachystaný. Slickback. Wow, slickback. Taky ne. Nebo teď? Neboj, tady máme, ale se tam je plná mísa. Tam je plná mísa. Ale tyhle ty jsou ještě teplý, víš? Tak proto. Tyhle ty. Je stromeček. Jsou tam obrázky. To jsou obrázky, tak podívej se. Tak já jsem jí stromeček. Tak to je stromeček, takže ty si to, já ti to zahřeju. A mám ti to odlevat já nebo ty? Tak třeba ty. A ty si tam musíš něco Tak u toho táta psát, si jo? vezme, tak táta začne. Táta si vezme ty stromeček. Já vezmu knížku, baňku. Táta si vezme baňku. Zahřívá 2 minutky. To uvidíš. Jsi bojíš? Nic. Ukáž. A co s tím se má udělat? Pak si to vyliješ. Až to bude. Já si myslím, že to je jednodušší, než to bude. Teď už nemá cenu. Dívej se, jo. Pořád stejný. Tak přijde jaký. Ježiš, já jsem se ulekla. Jestli to není, tak nedá se nic dělat. Tak o svůj život. Růžový bulky. Ne, nech to musíme na nějakou mít tu pánvičku na dně. To 250 korun. To bude asi kino. To bylo v knihách, teď prodávají. A teď co jsi to udělal s tou pánví? Tata za to asi nemůže. Nevím, nerozumím. Výborně. Ježišek. Frohe Weihnachten, last Christmas. You will get your share. Maminka, jak to můžeš vědět? Ale neměl bych tady fakt rozsvítit, že tady. Vanessa. Ten je krásně zabalený. Ty jste Ježíšek sehnal také krásně. Můžu pak já? Ještě počkej, ale ještě se to nebudeme rozbalovat, ne? Co? Ještě to nebudeme rozbalovat. Ne, tak počkáme. No jak všechno to? Ale teďka nesmím pro sebe vzít, ne? No, Můžu jít, já nevím, tak to je. A tak ale ten je velký. vítání. Počkat, jo? Elenko, to je pro tebe. Jo, Ellen. Není, jo?
Bane. Táta Marek. Bány, proč? Táta Marek, táta Pavel. Táta Marek. Kolik je tady těch tátů teda? Tak nějaký Tak jako proč to takhle táta ne? No a co můžu si to Říkala ty? A kdo jiný? A proč píšeš táta Marek? Já nevím, jsem tam napsala. Co to mám napsat? Táta Pavel nebo táta Honza? Můžu já? Hezký, děkuju! Jo! Vidíš to? Kdy jsi to viděla? Kdy jsi to viděla? Sama Mia. Já Bayern. Symbol prasátko, vyhráváte částku věnou pod ním. Tak máš tady prasátko? Nevím. Hele, tato má jako šťastnou ruku, protože my jsme jich měli 10 a nic jsme měli. Štěstí ve hře, neštěstí v lásce. No to asi tak. No, Co? si můžeš sám. 7. A já mám tady 50 korun. 7 není nic. Stromečku. Já mám to! Spočítej to, spočítej to. Já jsem prostě tak strašně vděčná vlastně za to, že vlastně můžeme mít Vánoce takový, jaký je máme vlastně. A že vlastně jako nečekala jsem, jako čekala jsem, že toho dostanu jako míň a jakože ne, že by mi to nějak vadilo, jakože fakt, jako o tom je fakt nejde. Ale vlastně jsem si uvědomila, že jako, že někdy to jako vlastně bereme strašně jako samozřejmost, že jako dostaneme prostě takovýhle dárky, nebo ne takovýhle, prostě, že nevím, jak tam prostě vysvětlit, ale že prostě, aby jsme si takhle, prostě, že člověk si musí vážit maličkostí a prostě to, že vůbec to vlastně, že takhle trávíme Vánoce spolu s rodinou prostě, jsem fakt vděčná prostě za všechno. To jsou úplně prostě deep thoughts, jako takhle. V 11 večer, ještě týden, prostě ne, lidi, buďte vděční za to, co máte, protože ostatní lidi by se to zabíjeli prostě.